jsem se dostala ke zpívání. Když jsem studovala konzervatoř, tak jsem furt nechtěla se tím živit. Nicméně jsem se dozvěděla, že když udělám vysokou školu, takže budu mít vyšší plat na hudební škole, kde jsem chtěla v té době učit. Takže jsem šla na vysokou školu. A pak mě opustil můj tehdejší přítel, s kterým jsem chtěla mít ty děti. Asi v těch 22 už jsem plánovala velkou rodinu. A protože mě opustil, tak jsem začala víc zpívat a tak jsem začala se věnovat plně divadlu. Každý zpěvák má na začátku určitě hodně talentu, ale bez té dřiny to prostě nejde. Ale takhle je to úplně ve všem. Jenom třeba potkáte ty správné lidi, kteří to, co ve vás je, umí otevřít a použít tak, aby z těch vašich prožitků měli maximum i diváci. Když jsem začínala, tak v podstatě to bylo vždycky taková touha veliká obstát. Nicméně všechny tyhle ty maximální touhy vás potom jako svážou a v podstatě z každého nepovedeného tónu máte stres. To je začátek. Ale čím díl člověk zpívá, tak získává určitou jistotu. Samozřejmě i prožitky na jevišti jsou, nechci říct opravdový, ale snažím se, aby byli upřímní, aby lidi mi vždycky věřili to, co tam prožívám, což je strašně těžký. V opeře se mě, jako ostatně všem mezzosopranistkám, daří zpívat zejména hochy, mladé zamilované hochy, kteří povětšinou mají takovou jako velkou neopětovanou lásku. A když už mám dívku, tak většinou ještě v té opeře se převleču za hocha, abych si úplně nezvykla. Krom Isoliera v opeře Hrabě Ory, je to třeba Zíbl v Faustovi a Markétce, nebo v Pikové dámě je to Daphnis, kde teda i v prvním nebo v druhém obraze zpívám roli Pavlíny. Teď už se těším, že se zase na chvilku převleču do holčičích šatů a budu moct zpívat do Rabelu v Kozy fan tutte, kde teda budu celou dobu ženou. A pak hned mě čeká Radmila ve Smetanově opeře Libuše. Tím ty ženy zase na chvilku zakončím, protože nás pak čekají příhody Lišky Bystroušky, kde se opět stanu sice ne mužem, ale lišákem.